Tutoriál, jak vařit párky, začíná právě teď. Vezměte hrnec do kterékoliv ruky chcete a napustíte vodu. Přiměřené množství. Pokud možno, dejte na sporák. Vemte párek do levé nebo pravé ruky, podle toho, kterou rukou píšete, nebo kterou vám je to sympatičtější. A oloupejte, pokud možno. Krucinál, teď se to nesmí podařit. Tak. You know what I mean. Vložíte párek do hrnce. Dobře, tak to. Sapnete sporák. Hotovo! Jakmile budou párky vařit, nebo ta voda, voda vaří, párky ne, vypněme sporák. A pak vyjmete párky jakýmkoliv aparátkem chcete. Jestli rukou, nebo nožem, nebo vidličkou, je úplně na vás. Mám tady léštičky. Pohled z tačí perspektivy, drž tam. A na talíř si nadáte, kolik jich sníte, nebo kolik chcete, nebo je to celá na vás. Já mám hlad. K párkům existují různá dochucovadla, třeba kečup. Pokud chcete, otevřte kečup, jak se vám zlíbí. Tohle bude nářez. Uděláte, takhle obrátíte. A ono už to kape samo, jenom trošku přidáte. Gatovo! Kdo tu teď umí vařit? Petr Jásek umí vařit. A na závěr, co se tak dělá s párkama? No sní se. Dobrou chuť.